Tady ho máš. Dej mi packu. Potkal jsem jednoho Francouze. On si taky kupoval cigára. A ptal se mě na nějaký ten náš klub, jestli mi rozumíš. Tak jsem ho tam doprovodil. Říkal jsem si, hochu, zdržíš se hoďku a půl maximálně. Začal jsem mu vysvětlovat, že jsem jako hodně unavený, že už musím domů. A on, no. A povídal mi lámanou češtinou. Ty se mnou jít na hotel, ale vůbec nespat. Byl hrozně roztomilý. To bylo v úterý. No, v úterý. A kdyby mu dneska naletělo letadlo zpátky do Paříže za jeho manželkou, tak budeš ohladu podle mě děvenkou minimálně ještě týden. Byl sladký. No a když je fakt, že už se mi začala trochu dehydratovat pokožka, jak jsme se pořád spršili. Vlastně bylo toho moc. Jsi promiskuitní prase. Ale to není špatný. Lodičky, ty vole. Co chceš víc? A on je dokonce online, tak mu pojď něco napsat. Pojď, já mu něco napíšu. Ale ani nepošle fotku, rozumíš, to mám rád tyhle ty týpky, co si vybírají krasavice na internetu a nepošlou ani fotku. Tak bacha. Můžeš poslat fotku? Haha. Nemůžu, nechci, abys šla se mnou na rande jenom proto, že jsem strašně hezký. Tak páníček je vtipnej, podívej. Jestli je i tak hezký, tak se musí zeptat, jestli není by. Jo? Ne.